Tak jsem nikoho viděl, že tady leží, tak jsem ho chtěl pífnout. Co to bylo? Tady nikdo neležel. Co to je? Co to je? To nevím, jak se ten celík zase objevilo. Unifor Case. Jo, Unifor Case 2. Asi si vezmu skauta. Já jsem dostal jednu zbraň a vůbec jsem neviděl jakou. A já jsem to tady hledal a nic jsem nenašel. Počkej, to je revolver? Aha. To byl revolver. To je normální revolver. Oh, nejde Eagle? Ne, nevím, neznám. Nožík. Je to solek. Jdem, go, go, go. Go, go, go. Ale pozor, na šupy to dělá. A co udělal jeden díl s tím, jak to tady gřve? To je hrůza. Že jsem ještě někoho našel, to se divím. Co se? Pál. Jo, jsem si myslel, že už to nejde. Ne, tady někdo. I tady všude nikoho hledám. Prostě nikdo. A. Hej, tak jako já jsem ho zkoušel zabít tím iglem. Nebo se to zajímalo. Ale teď už se budu snažit, fakt, už se budu snažit. Budu střílet s mojí pistoli. Za puškou. Aha. On je švácnul. Já jsem to ani neviděl, že tam je prostě. Ej. Au. Jo, dobrý. Ne, to je rebel. On je švácnul. Já mám kolika toho ranku? Já mám ranku 4. Děláš se srandu? Myslím, že jsem měla ranku 8. Nebo 7 se mi zdá. Hej, to je týpek, on nevyleze nahoru.
Jo, jo. Oj! Jo, dobrý, schytal. Hej, ne, škoda. To nás dobře vykylil, tam na vrchu. Varovný, víš co? Jo, ten týpek, on mi všecko jde noho. Oh. Aha, jak jsme se setkali. A každý vystřelil. A nic. Prostě mrt. A nic. A nic se nestalo. A to je kotlinec. Asi bys tohle udělal sérii z této hry. Jako z této minihry na Robloxu. A potom budu natáčet hru do čtvrtku. To už říkám po kolikáté. Po kolikáté to říkám. Hej, kolika. Skolika. Ty. Hej, švác. Hej, on se mi později zatočil z tu Remingtonku. Ne, neutíkej, ať je doženu. Hajzlo. Kde seš? Aha, to je zbíraný. Jo, laser, mám laser, Batman. Ahoj, čauky. Mám laser. Jo, mám laser. Jo, je. A teď pořádně přestřelit. Čau chlapi, čau. Hej. Hej, dělá si srandu. On nás tady postřílel. Jako úplně regiment, optik, barel. Jak to? Erik, laser. Mám laser? Hej, že bych tam mohl hledat to. Aha. To máme na této. To laser mě neprozradí, ne? Hej, ne. Ten laser vypadá dobře, ale... Jo, je dobrý. Jo, ten se mi nebude hodit. Ty volo. Pozor.
Pozor, chlapy prochází. Jak s tím laserem, no. Oje. Aha! Jdem moc s tím Rexem. No. Nasvědčil se jako, že mám dobrý mužku, ale ten laser je hodně dobrý. Mě třeba teď jako dost mám zachránil život. Au, do prčic. Hej, já nemůj, tento typ neumí po schodách. Hej, pryč. Tady po nás tak ho zhrubuje někdo. Jak je to vidět ten laser? To je husté. Aha, on se mi zatočil. To říkám skoro pokaždé, protože se mi skoro každý zatočí. Já na tady tuto zbraň potřebuji nějaké lepší mězidlo, jestli to nebudu chodit. Hej, hajzlu. Achievement, optika. Šest, 500. No na nic. Kolik stojí tohle? 300. Musím si udělat na cestovky. Nevím proč, ale co to je? Jo, já nedržím bez záda, že jo, no. V tom je ten problém. Hej, tak. Já už to budu mít asi ve sluchátkách potom. Pán. Jsem to pokazil. Já jsem si vzal jiný tento. Jsem blbec, já jsem neměl se hrabat tam. Jsem to teď celé pokazil. Celý sniper. Aha. Ne. Ano, optika. Tak ano. Ano, dobrý den. To mají výhodu zblízka, jakože... Čau? Mrtvej. Aha. Hajle. A žijí všechny. Že ty vlogo laser. Určitě, že všichni myslí, co to dělá to laser. já jsem úplně viděl, jak si tam úplně zastavovali. Tady je plná přestřelka. Se ani neslyším vlastního slova. Jdu po nich. Jdu honem. Aj! Jsem blbec. Utíkej, Jirko. Jo, tady. Aj.
jsou naši. Aha, hajlo. Hajlo. Hej, škoda, tyjo. M4 měl něco podobného, co je, jo. Jo. Já ho utíkám nahoru, po schodech. Aha. Zl jsem. Hej, ale jenom Luka. Aha, tady se stala nějaká přestřelka. Já jsem po ní střílel. Čus. Aha. My jsme prohráli. Blbečci. A to je no. Onem, jo. Takže já si myslím, že to pro tohle video to bylo dobré. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, nebo nějaký krásný koment. A jinak, čau čau.